Začátek diktování. Jedná se o spor ze smlouvy o dílo. Tečka. Je třeba zjistit čárka, jestli účastníci uzavřeli písemnou formu či nikoliv. Tečka. Dále je třeba zjistit čárka, jestli účastníci mají již podepsaný protokol o předání a převzetí díla či nikoliv. Tečka. Nový odstavec. Dále je třeba zjistit, zdali žalovaný řádně uplatnil nároky z odpovědnosti za vady díla, čárka, zejména pak za vadnou konstrukci prvního nadzemního podlaží. Tečka. Konec diktování. Kodexi Splar používám při přípravě na spor. To znamená, že si v podstatě mluvím, pročítám spor a sám si říkám, co mě v tom sporu vadí, co tam chybí, co je potřeba udělat, co je potřeba opravit a podobně. Takže v dané situaci si celou dobu povídám sám pro sebe a zároveň si ten rozhovor zaznamenávám. Pak za měsíc, za dva jsem schopen se vrátit k problému a zjistit, zdali se mi v průběhu doby podařilo tyhle problémy odstranit. Samozřejmě tahle příprava chce určitý cvik, ale myslím si, že ten cvik zase není třeba trénovat příliš dlouho, že tak za měsíc to už chodí úplně v pořádku a v pohodě. Pro mě je diktování lepší v tom, že když mluvím, tak už ty myšlenky nepřenáším na klávesnici, ale už přímo tím mluvením se mě zaznamenávají, to znamená, že je to autentičtější, rychlejší a i když to občas nějakou chybu udělá, tak se dá rychle opravit, ale na té klávesnici jako ta souhra toho myšlení s tím psaním je pro mě horší než souhra myšlení a mluvení. No, u vazebních služeb se to používá taky dobře, protože když sloužíme v sobotu nebo v neděli a samozřejmě nemáme zapisovatelku a musíme někdy dělat docela náročné výslechy těch obviněných, tak potom se ten diktát použít dá, já jsem ho použil a zaprvé vám to uspoří zase práci při psaní, protože musíte vyslýchat, poučovat, do toho psát. A protože nejsme školené písařky, tak to samozřejmě zdržuje. A navíc je to i otázka, řekněme, i psychologická, protože samozřejmě i ten trestanec vidí, že najednou máte k dispozici nějakou moderní techniku a jako jak na to kouká, jak to hezky chodí, tak ani nejsou tak, nebo nebyli ani tak spurní, jak normálně. Takže jako musím říct, že to mělo výchovný efekt i z hlediska třeba k policii, protože oni byli překvapeni, co existuje a líbilo se jim to a i pro ně třeba při vedení toho výslechu by to bylo lepší, pokud by s tím uměli a někdo jim to koupil a měli na to zařízení.